Vítám vás všechny u dnešního dílu, mé jméno je Mitch a dnes vás chci přivítat u první epizody z nové série, kterou jste si odhlasovali na mém YouTube kanále a ve které můžete očekávat návod na každý dungeon z první sezóny Dragonflight. Tenhle návod bude sloužit jak pro začínající, tak taktéž pokročilé hráče, abyste si stejně jako já mohli odehrát 20 klíčky s shitty gearem, neoptimalizovanými staty, absolutně otřesnými hráči v pugu a, you know, vším ostatním. Každopádně, předtím než se budeme moci dostat do jednotlivých dungeonů, tak tady máme ještě jednu úvodní epizodu a to je právě tady tahle, ve které si řekneme, co to vlastně mi ty dungeony jsou, jak se do nich můžete dostat, co za nich dostanete a všechno, co potřebujete vědět. Takže já už bych tohle epizodu jakoliv nezdržoval, máme za sebou jednu minutu intra a pojďme se vrnout do toho, co to vlastně vůbec dungeony jsou a jak se do takového Mythic Pluska můžete dostat. Dungeony jsou content vytvořený pro 5 lidí s několika různými unikátními bossy pro každý dungeon a spoustou treše, který musíte porazit, abyste dostali odměnu na konci dungeonu. Dungeony se skládají ze 3 různých obtížností a tím je normál a heroic, ke kterému se můžete připojit přes takzvaný Looking for Dungeon, což je přímo věc, kde se vlastně můžete vybrat dungeon a společně s dalšími hráči, kteří byli vybráni do stejného dungeonu, vás to portne dovnitřku. Nakonec zde máme 3. obtížnost a tím je takzvaný Mythic, ke kterému se už nemůžete joinout a musíte si najít svoji vlastní grupu. Buď to můžete udělat oldschoolově v trejčetu nebo po případě ve Wordu, je to úplně jedno, pokud váš server to samozřejmě má, a nebo to můžete udělat přes Primate, kdy se vlastně otevřete Primate, vyhledáte si, který dungeon chcete a zde se připojíte. Jakmile se připojíte, tak vaše grupa pravděpodobně už ví, který dungeon chce jít, takže společně s ní půjdete tenhle dungeon a pokud ho náhodou celý dokončíte, tak dostanete klíček na takzvaný Mythic Plus. Mythic Plus je ve velké stručnosti těžší verze toho dungeonu, který máte napsaný na samotném klíčku. Pokud tady dostanete třeba +2 Knockdown Offensive, tak ten dungeon bude úplně stejný jako to, co jste mohli vidět na Mythiku, budou tam stejné abilitky, budou nepřátelé dělat stejné věci, akorát tam bude přidána časomíra, bude tam přidán affix a také tam bude přidán počet nepřátel, které musíte zabít. Tohle dělá ten dungeon najednou daleko těžší, neboť nejen, že máte čas na to, abyste ho dokončili, ale tenhle čas se ubírá kdykoliv, když někdo z vaší grupy umře, takže musíte dávat pozor na to, abyste jednoduše neumírali. Kromě toho nemůžete skipnout úplně všechen trash a nyní se musíte vypořádávat s bonusovými afixy. K tomu, co to jsou afixy, se již brzy dostaneme. Každopádně bych chtěl upozornit ještě na jednu docela důležitou věc a to je to, že pravděpodobně budete překvapení z toho, do kterých dungeonů můžete jít na verzi Mythic Plus, neboť dříve to fungovalo tak, že všechny nové nebo některé nové dungeony z nové expanze byly přístupné pro Mythic Plus. Nyní Blizzard začal vracet staré dungeony a tím pádem zjistíte, že jenom hrstka dungeonů, které se nachází v Dragonflightu, tak opravdu jdou jakožto Mythic Plus a budete zde mít třeba něco jako je Temple of the Jade Serpent, což je z Mist of Pandaria, anebo Shadowmoon Burial Ground, což je vlastně dungeon z Warlords of Draenor. Tohle je nová změna, kterou vlastně zavedli v Shadowlands a podle mě je velice dobrá, neboť vrací staré dungeony, které by jinak byly irrelevantní. Nyní bych se ale vrátil k tomu, co to jsou afixy a jak se máte vypořádat s každým afixem, který je přístupný v první sezóně Dragonflight. Afixy jsou velmi jednoduše přidaná obtížnost u jednotlivých dungeonů. Tyhle afixy můžou být maximálně 4 za jeden týden a jsou postupně přidávány v závislosti na to, v kolikáce Mythic Plus právě teď jste. Na 2+, což je úplně první klíček, který můžete mít, se setkáte s Tyrannical anebo Fortified, který dělá buď těžší bose, anebo těžší trash. Na 4+, se potkáte s jedním ze těchto 5 afixů a tím je Bolstering, Bursting, Raging, Sanguine, anebo Spiteful, všechno si řekneme, co dělá později. Následně na 7. levelu se můžete potkat s dalšími 5 různými afixy a tím je Explosive, Quaking, Storming, Volcanic
anebo Grievous. No a nakonec zde máte poslední seasonal affix, který se jmenuje Thundering a který se nachází na klíčcích 10+. Zatímco Tyrannical a Fortified se střídejí každý týden mezi sebou, Thundering zůstává celou sezónu, což může být až několik měsíců, a nakonec zde máte tyhle dva, které jsem zmiňoval na čtverce a sedmice levelu, které se ve velkých uvozovkách náhodně střídají každý týden. Tohle úplně není tak náhodné, jak byste možná očekávali, je tam vlastně nastavená rotace, podle které se to řídí, a tuhle rotaci můžete najít na různých stránkách, anebo v addonu, který já teda sám osobně doporučuji, a tím je Dungeon Mythic Tools, což byste si měli opravdu všichni stáhnout do World of Warcraftu, pokud uvažujete nad tím, že budete pushovat Mythic Pluska. Nyní se pojďme ale velmi stručně říct, co dělá úplně každý affix, a zatímco Fortified a Tyrannical jsme si už řekli, tak Thundering jsme si neřekli. Tohle je affix, na který opravdu musíte dávat pozor, neboť hráči z vaší grupy budou označeni různými markami. Červená a modrá, kterou když máte na sobě, tak máte dočasný buff do té doby, než vyprší. A háček je v tom, že vy to nesmíte nechat vypršet, protože pokud na vás ten buff vyprší, tak vám to dá stun a taktiž bude z toho stávat opravdu velký tikající damage. Takže vaším úkolem je spojit se s někým, kdo má odlišnou marku. Pokud tedy máte Mark of the Wind, tak se musíte spojit s někým, kdo má Mark of the Lightning. A vaším úkolem je to udělat co nejpozději, abyste co nejdéle měli buff, ale dostali penalizaci za to, že jste se nespojili. Tohle by bylo všechno pro seasonal affix a nyní se pojďme podívat na 10 různých affixů, které se můžou objevit ve dvojici, když jdete jakýkoliv dungeon nad sedmičku level. Bolstering. Kdykoliv, když zabijete nepřítele, tak všichni okolo, kteří jsou v kombatu, dostanou 15% k maximálním HPčkům a 20% k damage. Vaším úkolem je tedy zabíjet jednotky zaráz, aby co nejméně mohli profitovat tady z těchto buffů, a v případě tanka nenatahovat starou grupu do nové předtím, než jsou všichni mrtví. Bursting. Nepřátelské jednotky vybuchují, když zemřou. Tenhle damage se zvyšuje podle toho, na kterém klíčku jste. Tohle je velmi jednoduché na counter. Jediné, co musíte udělat, je, že musíte dávat pozor na to, jak zabijete nepřátelské mobky. A právě naopak, od bolsteringu byste neměli zabíjet zaraz, neboť pokud máte 5 a více staků, tak věřte tomu, že healer bude mít docela problémy. Proto radši, pokud máte hodně staků a vidíte, že umírá další mobka, stopněte damage, je lepší ztratit 3 vteřiny, než 50 vteřin, když se budete resovat a dobíhat zpátky, protože jste všichni umřeli. Pro tip, bursting jde dispelovat, takže doporučuji si do grupy vzít prísta. Raging. Nepřátelské mobky, které se dostanou na 30% HP, tak dávají o 75% větší damage. Tohle buď můžete udělat tak, že budete zabít nepřátelé jeden po jednom, což opět není tak zas tak efektivní, asi bych to úplně nedoporučoval, anebo to prostě zergnete, zatímco věci jako je Tranquilizing Shot anebo Soothe dokážou tyhle enrage schodit. Sangvin. Poté co nepřítel zemře, tak za sebou zanechá maličké AoE, které vás za prvé zraňuje a za druhé healuje všechny mobky, které v něm stojí. Tohle je tedy povinnost tanka, vytáhnout všechny mobky tady z tohoto půlu, neboť i přesto, že má docela malý rádius a tím je jenom 8 yardů, tak trvá 20 vteřin. A pokud v tom tank nechá mobky, tak se většinou vyhealují na full. Pro tip na tohle je velice dobrý monk, neboť když se tank zapomene, tak tam může přímo na ten Sangvin dát Ring of Peace. Spiteful. Kdykoliv, když nepřátel zemře, tak za sebou zanechá ducha, který postupně začne jít k nějakému určitému hráči, na kterou je fixnutý, a pokud se k němu dostane, tak mu dá extrémně velký damage, většinou až okolo 50%. Naštěstí tyhle mobky docela rychle sami o sobě umírají, takže jediné, co musíte udělat, je, že je zakontrolujete, binding shot je na tohle úplně výborný a oni sami o sobě umřou. Explosiv. Kdykoliv, když jste s nepřátelem ve fightu, tak je malá šance, že se s něho vyrojí orb. Tenhle orb, pokud nesmíte zničit do té doby, než vykástí, tak exploduje a dá velký damage do celé grupy. Naštěstí tenhle orb má velmi málo HPček a tím pádem ho one-shotne úplně jakákoliv přímá abilitka do něj. Tohle je práce healerů. OK, není to úplně jenom práce healerů, ale měla by to být priorita healerů. Samozřejmě, pokud vypnete na to, že lidi nezabíjeli orby, tak to měli dělat úplně všichni, protože u větších pulů je jich prostě příliš moc a healer to nemůže stíhat. Ale pokud jich není nějak moc, nebo prostě jste v jakémkoliv fightu, tak by to měla být priorita healera. To je jeho affix v témhle dungeonu.
Grievous. Kdykoliv, když někdo spadne pod 90% HPček, tak dostane stakující dotku, která je silnější a silnější do té doby, než je dohealován. Opět, tohle je role healera, neboť healer musí dávat pozor na to, aby všichni byli topnutí, a pokud má nahoru někdo více staků, protože je pod 90% déle, tak by ho měl healer prioritizovat. Quaking. Okolo všech hráčů se občas objeví takovej kruh, AOEčko, ve kterém nesmí nikdo jiný stát, protože pokud v tom bude stát, tak za prvé dostane damage a za druhé, pokud je to caster, bude interruptnutý. Pokud vidíte, že okolo vás je kruh, odběhněte od ostatních. Storming, z nepřátel se můžou spavnovat tornáda, do kterého pokud když naběhnete, tak vás to za prvé vyhodí do vzduchu a za druhé vám to dá damage. Tohle by měl, pokud náhodou tornáde příliš moc, vystoupávat tank, každopádně měl by taktéž dávat pozor na to, že tornáda dávají procentuální damage a proto pokud by jich náhodou vystoupnul příliš moc, tak by ho to mohlo zabít. Jinak vyhýbejte se jim. No a nakonec máme Volcanic, který na ranžetkách může vytvořit explozi, která za prvé, pokud v ní stojíte, vás vyhodí do vzduchu a za druhé vám dá damage. Tomuhle se můžete jednoduše vyhnout, protože je ukázané na zemi, kde Volcanic vystřelí příště. A jo, tohle by bylo velmi stručné vysvětlení pro všechny afixy, na které můžete narazit v této sezóně. Každopádně ještě jako takový bonus vyjmenuji staré afixy, které byly odstraněny ze hry. U těchto afixů nebudu říkat, co dělali, anebo jak se s nimi vypořádat, protože už nejsou ve hře a nemusí vás to zajímat, ale jen kdyby náhodou někoho zajímalo, co jsme dříve měli za afixy a které byly odstraněné. Upozorňuji, nevyjmenovávám sezónní afixy, pouze ty, které mohly být mezi těmi dvěmi, jen se střídají. Jejich pět a jsou jimi Inspiring, Overflowing, Teaming, Skittish a... Nekrotik. No to byl zábavný, velmi zábavný afix. Nebudu vysvětlovat, co dělal. Každopádně s těmito vědomostmi za námi se pojďme podívat na to, jak se vůbec připravit na takovej dungeon. Není toho zrovna moc, jediné, co byste opravdu měli mít u sebe, jsou takzvané invispotky. Invispotky jsou potiony, které vlastně když popnete, tak vám dají neviditelnost. A tohle se používá ve spoustě dungeonech na to, aby se skipoval trash. Kde a co máte skipovat, se podíváme až u jednotlivých epizod pro jednotlivé dungeony, které budou později součástí téhle série. Každopádně vždycky u sebe mějte invispotku a taktéž měli byste u sebe mít konzumably. To znamená jídlo, strength, agility nebo intellect potky, flasky neboli teď už fajly, jídlo a pokud opravdu chcete být fancy, tak si můžete ještě koupit runu na zbraně, popřípadě nějaký ten sharpening, nebo nevím, co mají ostatní klasy, ale my jakožto Death Knighti máme Howling runu a taktéž si můžete koupit augment runy, které jsou docela drahé, ale taktéž vám přidejí nějaké staty. Tohle není požadováno ani na vyšších klíčcích, ale doporučuji to vzít, zvýší vám to damage a budete prostě dávat více. Berte si prosím do ty konzumably. S tímhle ale za námi se pojďme podívat na pár posledních věcí, které potřebujete vědět. Za prvé je to, jak vlastně máte takový dungeon nastartovat. Pokud máte u sebe klíček a připravenou grupu, tak vy, jakožto lídr, musíte přijít do samotného dungeonu, když tam jsou samozřejmě úplně všichni, mít to nastavené na Mythic a zde kliknout na malý pedestal, který se nachází na začátku každého dungeonu a zde tenhle klíček jednoduše vložit. Jakmile ho vložíte a dáte potvrdit, že chcete začít, když už jsou všichni samozřejmě připraveni, tak se vrhnete do dungeonu, kdy začnete mít odpočítávání a jakmile se to odpočítá, tak vy se můžete vrhnout do samotného dungeonu. Pokud se vám tenhle dungeon podaří dokončit, tak váš klíček dostane plus a tenhle plus závisí na tom, jak rychle jste ho dokončili. Můžete dostat kdykoliv mezi 1 plus až 3 plus, pokud to dokončíte v čase. A to znamená, že pokud, nevím, budete mít třeba dejme tomu plus 2 Azure Vault, ne zrovna Azure Vaulta, protože to je na hovno dungeon, ale you know, dejme tomu, že to bude Azure Vaulta a podaří se vám to dokončit velice rychle, tak místo plus 2 další dungeon, který budete moci jít, tak bude plus 5. A takhle se to bude zvyšovat až do té doby, než samozřejmě klíček netajmnete. V případě, že ho netajmnete, tak buď budete muset zaběhnout ten stejný klíček znova, jenom z o jedna menší obtížností, anebo budete muset zaběhnout jiný dungeon, pokud ho náhodou dokončíte, ale nebude to v čase. Po
Pokud ale teď dokončíte v čase, tak máte dvě možnosti, jak můžete být odměněni. Za prvé, na konci každého dungeonu, což je neomezené, takže denně můžete jít třeba 20krát, je to úplně na vás, není zde žádný limit v tom, kolik věcí můžete dostat. A tyhle itemy, které z toho dostanete, tak závisí na klíčku, který právě jdete. Tohle může být kdekoliv mezi 376 item levelem až 405. Pokud ale tohle dokončíte, tak se vám to taktéž počítá do takzvané volty. A tímhle se pojďme podívat na poslední část z této epizody a tím je Weekly Volta. Tohle je věc, která se nachází ve Valdrakenu a můžete ji naplnit různými aktivitami, které jste dělali minulý týden. Tohle může být PvPčko, PvEčko a z toho samozřejmě to můžou být buď raidy, anebo Mythic Pluska. Pokud tedy zaběhnete v tomhle případě Mythic Plusko, tak příští týden ve středu, anebo si to můžete samozřejmě vybrat, kdy budete mít čas, dostanete item, který je daleko silnější než to, co můžete dostat na konci dungeonu. Tyhle itemy jsou kdekoliv mezi 382 item levelem až 421, což je docela dost vysoké. A kromě tedy mytických raidů, kde můžete získat 424, už nemůžete získat silnější itemy. Jakmile tady dokončíte určitý počet dungeonů, tak budete prezentováni tady s touhle obrazovkou. A pokud jste udělali minulý týden alespoň 8 dungeonů, tak potom si můžete vybrat jeden ze 3 itemů, které jsou nabídnuté. Kromě toho taktéž dostanete klíček v závislosti na tom, kolikátky dungeony jste chodili minulej týden. Samozřejmě, pokud by se vám nic z toho nelíbilo, tak to taktéž můžete proměnit na měnu ve velmi krajním případě, kterou poté můžete proměnit za jiné věci, jako je třeba soket do jednoho z vašich itemů, anebo co tam je ještě užitečného, sparka, ještě si můžete koupit po 2 týdnech sparku. Tohle je zase na crafting, to by bylo jiné video. Každopádně, tohle by bylo všechno, co potřebujete vědět o Mythic Pluskách. Probrali jsme si úplně vše od začátku, jak se připravit, co to vůbec je, přes afixy, až nakonec po odměnu. A tím pádem si uzavřeme tuhle epizodu a v příštích epizodách se podíváme na jednotlivé dungeony a jak se s tím vypořádat. Tohle by bylo všechno, pokud se vám tahle epizoda líbila, tak budu velice rád za každý like, za každý komentář a popřípadě za každé sdílení, neboť je to nejlepší cesta, jak můžete podpořit moji tvorbu. Já doufám, že se máte dobře, že jste zdraví a že se tady všichni společně sejdeme u příští epizody.